Slyšíš mě? Ne. Slyšíš mě? A tvoje ne, to je to. To je ta, co přišla. A ty na ní potom. Baf! Lek! Nebude. Já tě tam fakt nevidím. Já nevím, já jsem nevím. Nedělá okna. Já se bojím. Ještě si rozumím. A to vůbec. No, pro vás to si randá, si jste. Včera by to bylo Ale že je 19, to nebylo vidět za to. Ty débile. A máš nechty. Lepší, jak tam. A nebo si schovat pod stůl. Jaký zase? Čarodějničky. Ty ve, jak dlouho mi to budeš připomínat? No ty byly hrozný. Ale tak já jsem Víš, koukej, jak to fialový. to... Vyfoť to. To jsem vám tam dělala. Ukáž!